Myslím, že všichni milujeme krásnou, dobrou, propečenou pizzu. A jestli ty ne, tak jsi fakt barbar. A když už mluvíme o té pizze, tak mě zároveň napadla jedna taková ta klasická otázka. Patří ananas na pizzu nebo ne? Napište mi váš názor do komentářů. Jo, jsem Šprýka a dneska je určitě video. Dneska se společně podíváme na hru, ve které budeme krásně dělat dobrou, křupavou pizzu. Musím se přiznat, že já jsem pizzu neměl, myslím, že mi má dobrý dva týdny. Já mám na ní strašnou chuť teď, jak nad tím přemýšlím. Takže pokud někdo z vás, alespoň u tohohle videjka, máte teďko pizzu, tak se fakt máte, protože já mám na něčko strašnou chuť. Tedy, že fakt budeme mít svoji vlastní pizzerii, kde se budeme snažit prostě dělat dobrou pizzu a já jsem celkem zvědavý, jestli se mi to podaří. Protože já a vaření, no jo, jde to do sebe, ale jak to? No nic, jsem se to obrnul, pokud tam bude videjko líbí, to samozřejmě lidi like jako vždycky a jdem na to. Dáme tady kapitolu 1, novou hru a vidíte sami, že si krásně otvíráme i jakoby svoji vlastní pizzerku. Hned naproti je nějaký týpek, který evidentně jakoby má taky právě jako svoji vlastní pizzerii a prostě nám chce sebrat zákazníky, což je fakt jako docela dost na prd. Pokud byste ale chtěli by the way i pokračování s této hry, tak samozřejmě i napište mi to do komentářů a hoďte tam ten like, anebo i sdílejte videjko. Budu za to fakt moc rád. Skvělý, takže jdem se o toho instantně, protože máme tady nějaký menší tutoriál, kde teda nejspíš vždycky si teda musíme vzít krásně těsto, pak samozřejmě dáme tam i nějakou tu vomáčku, jasně, počkej, vezmeme vomáčku, tu tam teda máme jako takhle nějak potřít, jo. OK, tak to bylo docela zajímavý, protože teda musím se přiznat, že to je docela zajímavé, jestli to tam teda potírá, to potřeba pod celý pizza, aby to tam bylo. A teďko si vezmeme samozřejmě sejra a musíme to takhle potřít úplně kompletně všude, ano, hej, to je dobrý, a ta pizza vypadá fakt dobře, hej. Kámo, mám strašnou chuť dát prostě sejrovou pizzu by si kámo dal úplně strašně moc. No dobře, hele, pizza je hotová. Skvělý, tu pizzu můžeme teď instantně sebrat, dáme ji sem a krásně ji teda rozřežem. Takže musíme nejdřív takhle a pak takhle a ještě takhle ze zhora. Dobrý, tak. Vypadá to jako perfektní pizza, dáme to do krabice, zavřem to a jo, uvidíme jak chutnalo. Jsem celkem zvědavej, pane, vemte si to. Perfekt. OK? Jo, OK, ten týpek evidentně od naproti, už nám tu hezky pohanil, že prej to je ta nejhorší pizza, co kdy v životě měl. OK, máme tady teda prvního zákazníka, regulérního zákazníka, který prostě chce jakoby od nás nějakou tu pizzu. Takže, jenom se teďka na to kouknu, vám teda jako na to nechce žádný extra nějaký jako věci, takže já tam normálně hodím prostě normálně klasickou pizzu, prostě normálně takhle to tam teda jako dáme, nebudem s tím ani nějak jako asi šetřit, protože samozřejmě jako chceme, aby naši zákazníci byli velmi spokojeni, ale zase nemůžeme prostě jako do toho dávat jako hromadu peněz, protože přece jenom já nevím, kolik nám přesně zaplatili, jo, takže nemůže to být jako úplně totálně jakoby předražený, jako nebo předražený, nemůžeme prostě do toho úplně totálně dotovat, takže potřebujeme taky jako vydělávat, že jo. Takže šup, je to tam. Picoška je tady, zavřená a můžem to teda tady ženský dát. No, získal jsem i dýško, skvělý. Hele, takže máme jako $48.26. OK. A získal jsem teďko dalších, já nevím, nějakých $7, takže musíme do těch $7 to teda nějak udělat. Takže pojďme si to, ten ketchup, jasně. Ten ketchup bych takhle tady teda mohl nějak takhle dát, no asi ten to asi jako stačí. A takhle krásně tohleto. Hele. Já myslím, že asi takhle stačí, jo, aby jsme trošičku ušetřili a zatím jako jestli ideál. I'm here for the pizza. Aha, já jsem se radši podíval, co přesně chtěl na tu pizzu, jo, on napsal, že jenom, že přišel pro pizzu a to je všechno. Což je docela taky trošičku jako podivínský, ale dobře, nebudem to řešit, protože v tuto chvíli zatím nemáme jako nic ještě odemknutýho, jo, takže já si myslím, že na 100% se mi to časem teďko jako odemkne všechno a bude to snad jako lepší. Hele, získal jsem vlastně dýška, že skvělý. To bychom teda měli. Co se ale budí tady, ještě máme jednoho samozřejmě zákazníka. One cheese pizza, don't forget the sauce. OK, evidentně ona chce hodně sosíku, takže dáme jí teda sosík. Hlavně hodně sosíku teda. Toho sejra jí tam dáme asi nejspíš jako méně. Ten sejra teda dáme takhle míň. No já si myslím, že takhle by to asi mohlo stačit, OK. A dáme to tam. Pizza se nám krásně už teďko udělala, takže úplně totálně jako nádhera. Můžeme to takhle hezky rozčtvrtit zase krásně a je to hotový. Picoška sem, zavřem to. A jo, dostaneme ještě dýško? Yes, 1,40, parádička. Takže dobrý, máme teda první den za sebou. Sorry, I'm late, but here's your parcel. Počkej, co? On mi něco dováží? On mi něco do? Jakože...
přivezl. Jo, nějaká, že jako Národní asociace dělatelů pic nám prostě něco dali. O, jaký tablet jsem dostal. Jo, pozor, my tady máme nové questy, achievementy a dokonce pro nějakého sponzora. Pěkně, tak to je dobrý, že budeme tak dostávat v podstatě jako prachy a bonusy za to, to jsem ani nečekal. To vypadá dobře. Teď mám teda, co jsem tak tam viděl, tak máme první quest, že máme získat $50, jo, vydělat. Koukejte na to, vlastně za dnešek jsme měli totální profit $18. To mi přijde opět totálně ideál. A hele, nám se nově vodoukli pepperoni, nice. Takže můžeme mít teďko pepperoni pizzu. Dobrý, to bude fajn. By the way, koukám, že teda tady můžeme si takhle potom kupovat i nějaký jako věci, které nám jakoby, jak to říct, tam přivolají třeba více lidí. Tady třeba increases customer spawn rate, jasně, longer days. Tohle bych si možná mohl koupit, aby jsme tam teda měli daleko více lidí. No dokonce potom i nějaký dekoračky, ale na dekoračky já asi v tuhle tu chvíli teda jako kašlu, no. Dáme spíš další den a pojďme se vrhnout do dalšího dne. Šmane nějaký pizza network, tady nějaký noviny ohledně pizzy, to mě fakt nezajímá. Tak jo, jdem na to, cheese pieces are great, no, co potřebuješ, jakože. Když on mi dá $10 za to, že mu teda jako udělám pepperoni pizzu, jo, to je ten týpek voda proti, jo. Takže na něm teda budem samozřejmě šetřit, počkej. Adding toppings, you just need 8 of them, 12 outside and 6 inside, this also applies to future topping, ok. Počkej, takže tady teda máme dávat teda jako ten salámek, dobře, tak se to nebude teda jako žádný problém, vidíte sami, já jsem tam teda jako nějak jako naházel, aby se neřeklo, protože zrovna ten týpek mě teda vůbec jakože nezajímá, jo. Protože on je zlej, nemá rád naší pizzerii a já mu budu dělat ještě ty krásu lepší pizzu, no. To fakt jako chceš. No dobře, takže to bychom teda měli. Můžeme mu teda dát to tady vedle. Ježiš, má se mu to teda jako tak trošičku udělat trošičku blbě, ale tak když tak já to udělám nějak jinak, no. Sad bude spokojený, že jsem to teda nakrájel úplně kompletně jinak, no. Ježišmarja. Je to týpek, který mě fakt jakože nezajímá, no. Hele, achievementy. Děkuji a děkuji. Super. A ty questy? Jo, tady rovnou teda máme. Nice. OK. Pojďme teda na dalšího týpka. To chce pepperoni. Dobře, takže týpek chce prostě pepperoni pizzu, jako klasika. Takže mu tam dáme hezký sosík, dám mu tam nějaký ty salámky, aby to tam teda krásně teda jako měl. Teda tomu týpkovi s tím si teda dáme trošičku jako víc práce, protože přece jenom nechceme, aby to dopadlo blbě. Tak, nějaký ten síreček a je to hotový. Přece jenom je to náš zákazník, jo, takže nechceme, aby se to pokazilo. Už jsem z toho důvodu, že tam ten týpek, co tady byl předtím, tak to mě fakt jako nezajímal, no. Tenhle ten už mě ale zajímal, takže dobrý, šup. Tak, tentokrát to teda nařežeme normálně, nebudem to teda dělat nějak jako jinak. Super, a je to hotový, máme pizzu, čau, vem si to. $2 zpropitný, takže jsme vlastně, no, 2,50 jsme získali zpropitný, takže to je taky fajn. Máme další objednávku, co si tenkrát chceš? Chceš zase pepperoni? OK. Proč nejdou bojovičko všichni ti krásou pepperoni? To se mi moc jako reálně jako nelíbí. Já nechci, aby všichni chtěli pepperoni. Na pepperoni pice, já na 100% ty krásou tady budu nejvíc ztratit, protože tam budu dávat co nejvíc těch salámů. To je to nejhorší, co může být. Ale dobrý, ty salámy jsem tam dal úplně totálně jako ideálně, takže vypadá to, že by to mělo být úplně totálně v pohodě. Já jsem za to velmi rád. Jinak můžu vždycky takhle jako získat ještě nějakou další pizzu, nebo zatím jako jsme tam jako frontu jako asi nějakých lidí jako předtím neměli. Což je na jednu stranu celkem škoda, že tam jako frontu ještě lidí nemáme. Doufám, že se mi tam třeba potom jako nějaká fronta potom objeví. Hele, 2,60 jsem teď dostal. Kámo, to je fakt super. Normálně jenom díky tomu, že teďko máme jako tu pepperoni pizzu, tak v podstatě sauce, cheese, go. OK, on nechce pepperoni pizzu. Tak jako díky tomu, že teda máme pepperoni pizzu, tak najednou získáváme jako více peněz, což je fakt super. Takže teda ten týpek chce teda jenom sýr a tomato. OK, není problém. Aspoň nemusím se s tím takhle patlat, že jo? Ale podle mě jsme už docela dost vydělali, teda mně přijde, že jsme vydělali teda jako docela dost. Máme teda jako už teďko v tuhle chvíli $57. A když si já vlastně uvědomím, že já jsem vlastně si $20 hodil tady do tohle, jako do těch židlí a takhle, tak jsem vydělal už docela dost, bych řekl. OK, nazdar, kámo. Ten chce evidentně taky jenom teda, počkej. A jak je to pepperoni without any pepperoni? On chce taky pepperoni pizzu, ale wait. Však on mi dal jenom $7, tak jak je tohoto sakra možný, že? Takže já teda na tobe budu šetřit, jo? Nazdar. Budu na tebe šetřit, kámo, protože sorry, ty jsi mi dal $7, takže takhle ti to takhle teda jako naházím a budeš spokojený, doufám. Čau. Prostě ne, prostě dáváš mi málo peněz, tak budeš mít málo věcí. Jsem docela fakt docela toho zvědavý, jak on bude spokojený s pizzou, protože jestli bude jako nespokojen, tak jako uvidí. Prostě jestli mi dáš méně jak 5 hvězdiček, tak uvidíš, kámo. Solid, OK. No,
66%, no, jakože sorry, dřív jsem to nestihnul, nějaký moc náročnej, ne? Takže, kolik jsme teda to utratili peněz? $12 jsme jenom vydělali? No, tak to teda není fakt moc, to je docela dost naprd. A my jsme vlastně tady koukám, že ještě 10 doláčů dali do pronájmu, no. Tak to se třeba na jednu stranu potom jako vůbec nedivím, no. Co můžeme teda dál? Upgrade, remove the last stopping you place. OK, můžeme si dát jako koupit právě věcičku, která nám jakoby umožní odebrat nějakou určitou věc, kterou jsme tam prostě dali jako omylem. Což na jednu stranu kupovat nemůžu. Mám jenom pád, jo. To je docela dost špatný, no, ale tak to se dá dělat. Ale koukám, že tady dokonce jako teda tady potom si můžeme kupovat i nějaký jako lidi, kteří mi tam budou dávat už nějaký jako automaticky ty věci. Což je docela zajímavý, že my se o to potom nemusíme vůbec jako starat, no. To je docela zajímavý. Ale dobrý, já teda teď kupovat nic nebudu, protože musíme teda odehrát ještě minimálně jeden den, aby jsme získali maso. Maso na pizzu. Kámo, nikdy v životě jsem neměl maso v pice. Fakt, že ne. OK, takže teďko máme teda jakoby nějakou otázku od toho zase zlýho kuchaře, že prej máme jaksi udělat půl na půl pizzu, což je docela zajímavý, jenom teda nevím, jak mám teda udělat půl na půl pizzu, že teda mám ti tam dát jako pepperoni na jednu stranu, takže jestli chceš půl na půl, tak takhle to tam teda takhle naházím a čau, jo. Snad to bude jako v pohodě, já teď jako nevím, no. Hele, achievementy, šup. A šup, skvělý, máme to, další achievementy. Až budu mít 25 těch diamantů, tak si když tak potom můžeme najmout nějakýho týpka, který mi tady bude takhle dělat kus tý pici, což bude docela dobrý. Takže dobré, šup, toto tady teda uděláme, nazdárek, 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 tady máš pizzu, vezmi si ji a vypadni. Získal jsem za to fakt jako málo peněz, ok, v pohodě, achievement. Díky. Tak kdo mi teda dneska přijde? Nějaká ženská, get a pizza half and half pepperoni, half cheese? Jasně. Takže ona chce teda pepperoni na jednu stranu a na druhou stranu chce jenom sejra. Takže prostě to, co jsme udělali teďko před chviličkou. Není žádný problém, hele takhle sejra a pepperoni ti uděláme přesně, jak jsem to teda udělal přímo jemu. Nazdárek. A je to hotový. Jo, ale nazdár, pohodička. Jako... Celkem pohoda, já nevím, to práce prostě v pizzerii by mě asi doma na féra bavila. Musím říct, že asi jo. Nepřijde mi to jako nějaká prostě extra jako těžká práce, nebo já nevím, no jako můžete ještě tak říct, jestli to je práce těžká nebo ne. Těžko říct, hele. Dobrý, no to bychom měli, podívej, co je tohle to sakra, nechci jí skupovat. Co tady máme zároveň, ještě tady máme něco, jo koukám, hele, cheese, pepperoni, to je nějaká jako taková... Jako kniha receptů, potom tady budeme takovéhle věci, pěkně. OK, pojďme dál, ani pepperoni without cheese. Že ona chce pepperoni, ale bez sejra, jo? OK, tak to je pro mě teda novinka, takže proč ne? No má, nebudeš tam mít žádný sejra, budeš mít prostě jenom protlak a pepperoni. Jako celkem zírám, jako nikdy by mě nenapadlo si dát takovouhle pizzu prostě bez sejra. Lidi, máte rádi pizzu bez sejra? Já teda ne. Já ten sejra tam prostě mít musím, to jinak jako prostě nemá tu správnou chuť, jako jinak to je prostě takový jako, no, nevím, takový báto, nevím, prostě nedokážu si to představit. Ale dobrý, už máme teda $11.50, teď právě hezky v té kasičce, co chce, pizza just with just sauce, put pep on one side, jasně, takže počkej, on chce jenom se sosíkem, takže takhle hezky s tímhletím. A na jednu stranu chce ty pepperony. To si se mě děláš legraci, ne? Hej, ty lidi jsou fakt úplný jako mimo. Na féra. Kdo chce sakra takovouhle pizzu? Já to fakt nechápu. Já na féra tohoto fakt nechápu, kdo by si dal někde takovouhle pizzu, tyjo. Tohoto se mi fakt jako nelíbí. To fakt jako nechci dělat. Ne, to ne. Tady to máš. Play the victory fanfare, no díky. Získal jsem 1,80 za to. Mám 13,50. Dobrý. OK, kdo co chceš? Half pepperoni a other half just sauce. Zase, proč nikdo nechce sejra? Prostě ty lidi jsou fakt na féra divný. Napište mi lidi do komentářů, jestli máte rádi prostě pizzu jenom se sosem. Jo, protože tohoto mi přijde fakt úplně totálně divný. Čiž teda to takováhle pizza? Já nevím. Mě to fakt jako nepřijde dobrý. Nevím, přijde mi to fakt divný. Ale tak když to chtěj, tak to chtěj, no, jako já s tím jako nic v podstatě neudělám, protože jako jsou to lidi, kteří to prostě takhle mají rádi, takže tady si to vem. Where's the cheese? Však z ho nechtěla! What? Vůbec ho nechtěla! Přišel týpek, že je úplně tady strašně hladovej. Thank you. Jakože mu mám dát zadáčo, prostě pizzu, jo, to si se mi děláš legraci. No a tak jo, hala. Prostě budem hodný. Tady ti jako tam naházíme tohle,
takhle ti tam doházím sejra a nějaký ten, nějaký tu papričku nebo papričku, nějaký ten salát, abych ti tam takhle naházím, čau. Jo, aby se neřeklo, budem hodný. Co nevíte, třeba potom se mi tím zvýší jako popularita, tím, že vlastně jako tady dávám jakoby jídlo zadáčo. I když teda ne, že ne, aby by se potom jako nechodili lidi úplně jakože jo, kámo, dej mi jídlo zadarmo, to fakt jako ne. Doufám, že ne, kámo. Thank you. Oh, parádička. Tak jsem rád, že jsem mu aspoň udělal radost. No a teďko jsem se podíval, ne, že ne, a mně vůbec nepřijde, že bych natáčel 21 minut. Vůbec mi to třeba nepřijde, já bych třeba řekl, že kámo, třeba natáčel tak 10. No a já jsem se do toho dělání tý pici úplně totálně zažral, já nechápu proč. Ale teda ne, že ne, jo, profit jenom 4 dolary, to je docela dost teda jako na prd, no. To je fakt na prd, protože zvlášť ještě tam je teda, koukám, že ženská mi teda jako 3 dolary stála z toho, že prej jako se mi tam nedal ten sejrek, když si vůbec o ní neřekla. No, takže no, moc jako dobrý profit teda neděláme. To je fakt docela dost na prd. Takže bych to viděl spíš asi na to, že tady bychom to lidi ukončili. Pokud chcete pokračování, hoďte tam ten like a když tak uděláme pokráčko. A jo, když tak jako snad příště aspoň teda trošku vidím, protože mě přijde, že nevidím vám vůbec. Takže zatím se mějte a uvidíme se příště. Čus.